Andrej Babiš prohlásil, že je zřejmě poslední nadějí, jak v Česku zastavit protievropské nálady. Zároveň ale varoval, že pokud bude schválen nový systém uprchlických kvót, hrozí referendum o vystoupení. Co by takové referendum znamenalo? Jak se na Česko po prezidentských volbách dívá zahraničí? A kdo se stane zachráncem oslabené sociální demokracie? Mým dnešním hostem je šéf zahraničního výboru sněmovny a místopředseda sociální demokracie Lubomír Zaorálek. Dobrý den. Dobrý den, dobré odpoledne. Pane místopředsedo, řeknete mi, koho jste volil v prezidentských volbách? No, to nemusím. Já pokud to chápu správně, tak samozřejmě politik může dávat doporučení, ale já jsem to vzal tak, že to je něco, co mají rozhodnout lidé. A... Teď už by to nebylo doporučení, už máme po volbách. Ne, ale já si myslím, že to patří lidem a já jsem si řekl, že to není něco, v čem bych já měl říkat a něco jim radit, ať si poradí sami. Tak teď už skutečně nejde o radu. Navíc mě to zajímá, protože vy máte velmi zajímavý politický vztah s Milošem Zemanem. Vy jste byli velcí nepřátelé nebo političtí rivalové, řekněme. Pak se vaše vztahy uklidnily v květnu loni při krizi vládní. Jste byl dokonce favoritem Miloše Zemana na post premiéra místo Bohuslava Sobotky, pokud on by v té funkci skončil. Říkalo se, že za ním jezdíte do Lán hrát šachy. Tak by mě zajímalo, jak se ten váš vztah vyvinul. No, já si myslím, že sociální demokracie musí respektovat a bude respektovat současného prezidenta a zároveň si ale myslím, že by se mu neměla nějak vlísávat. Vyslechne zřejmě jeho vystoupení na sjezdu, na který vypadá to, že by měl přijet a pak se rozhodne. Takže já si myslím, že by to měl být vztah korektní, respekt, ale měli bychom si rozhodnout sami. Ale váš vlastní vztah současný mi tedy neřeknete. No, já si myslím, že jsme dokázali spolu s Milošem Zemanem jako prezidentem se bavit i o věcech, ve kterých jsme měli různé postoje a dokázali jsme se o tom bavit a myslím si, že na řadě důležitých věcí se i dohodnout. Takže já myslím, že já ten respekt tím stále. Pojďme tedy dál. Jaký signál vyslalo znovu zvolení Miloše Zemana našim zahraničním partnerům? Já nevím, jestli myslíte ty články, co se objevily v zahraničí. V poslední době ty články vůči nám moc příznivé není, protože oni většinou líčí to, co se děje v Česku jako boj na jedné straně populismu s tím takovým tím spolehlivým směřováním země. Takže vlastně se přiznávám, že ty texty pro nás nevyznívají moc pozitivně. A pravděpodobně i ta současná cesta premiéra Andreje Babiše v Bruselu, její úkol zřejmě je tady tento obraz korigovat. Proto ta ujištění, která zaznívají, že Česká republika zůstává zemí, která má teď sice premiéra v demisi, ale ten ujišťuje, že se bere jako evropskou figuru, který chce právě tu plnou přítomnost v Evropě spíš potvrdit a posílit. A je to Miloš Zeman, kdo ty obavy v zahraničí posiluje nebo vyvolává? Ne, nemyslím si, že... Bývá to... označován za proruského politika nebo rusku nakloněného politika, jestli třeba to je také součást toho, co ty obavy může vyvolávat. Já teďka nebudu mluvit za nějaký pomyslný západ, ale samozřejmě, já myslím si, že tam zároveň platí i to, že se, myslím, celkem ví, že máme systém parlamentní demokracie, ve kterém rozhodující pozici má exekutiva a vláda, takže ta role prezidenta zase tady není přeceňována. To se vnímá, že Česká republika není prezidentský systém. Ale je pravda, že ty články v těch médiích, jak jsem je četl v těch zahraničních, spíš vyznívaly, že Česko podpořilo spíš ten kurz, který pro Evropu je problém. A je takové vnímání na místě v případě Miloše Zemana? Ono je to zjednodušené, samozřejmě ty soudy. A já bych spíš dával teď důvěru tomu prezidentovi staronovému, že bude posilovat tu pozici, kterou dnes se snaží hlásat Andrej Babiš v Evropě, že Česká republika je země, která má zájem na tom, aby se plně účastnila těch rozhovorů, které se v Evropě povedou a o které některé vyhlašují, že začnou. Já mám na mysli třeba pana Macrona a jeho ministra financí, hospodářství, který říká, že do května by měl být na stole nějaká dohoda mezi Německem a Francií. To znamená, tady se potvrzuje to, že se mají vést zásadní debaty o dalším směřování eurozóny, Evropské unie jako celku a já bych si přál, aby Česká republika a její představitelé, i ti nově zvolení a její vláda, která doufám vznikne, tak aby tady tento zájem České republiky u toho být potvrzovali. Pojďme k té cestě Andreje Babiše, vy jste na ní už několikrát sám narazil. Andrej Babiš skutečně, řekněme, tlumí určitou skepsi evropskou vůči České republice, prohlašuje se za poslední naději toho, kdo zachraňuje, kdo mírní proti evropské nálady na české politické scéně. V rozhovoru pro Dývelce částečně distancoval od Miloše Zemana, řekl, že s ním nemá příliš mnoho společného, ale zároveň varoval před možností, že by v Česku mohlo být referendum o vystoupení z Evropské unie, pokud by byl přijat nový systém kvót přerozdělujících uprchlíky. Tak především ono to není úplně jednoduché, jo, to ujišťování, o kterém tady teďka mluvíme, jako to, protože bohužel ta oslabení, ta pozice Andreje Babiše je oslabená tím, že nezískal ve sněmovně důvěru a že je tady ten problém s tím trestním stíháním, o kterém se samozřejmě také v zahraničí hojně píše. Takže vlastně ta jeho ujišťování o tom směřování je oslabeno tou pozicí, která nutně tím, to je prostě na tom, to je strašně důležitá věc. V tom je to komplikovanější a zároveň je, já jsem to už řekl ve sněmovně, že pro politiku zahraniční je strašně důležité, když se na vás koukají, jestli jste pro ně předvídatelný a jestli jste pro ně záruka určité stability i těch postojů, které máte. A to si myslím, že je něco, co se buduje. A to v této chvíli samozřejmě není. Že? Prostě pro ně, já se domnívám, že pro Andreje Babiše je teď nová figura, oslabená tady tím, co jsem řekl, a ta předvídatelnost, to je něco, co ještě není. Takže ta situace vůbec není jednoduchá. A ona by se dala postupně překonávat nějak, ale samozřejmě první je schopnost sestavit vládu, pak vás začnou brát vážně. A když jsem narazila na to referendum, to je velmi zásadní věc, která v celé té debatě zaznívá. Je podle vás reálné, že k takovému referendu dojde? Tak pokud vím, tak ono je to formulované tak, že pokud by se prosazovaly kvóty, tak může být taková věc. Ano, může jako hrozit debata referendum. O vyhlášení referenda. Je to taková hrozba. Je to použito jako takový klacek. Že? Jestli nebudete ochotni se bavit s námi o tom, co je pro nás prium nebo primu jako základní věc, tak to může vést k něčemu, co poškodí nakonec všechny. A já teď nejsem schopen říct, jak jsou ty hrozby reálné, ale v jistém smyslu to je pokračování toho, co jsme my, nebo já říkal v Evropě těm stejným lidem už poměrně dlouhou dobu. Ne možná v takovéto vyhrocené podobě, ale říkal jsem, že pokud nedokážeme v takovéto zásadní věci, která má velký politický sobě potenciál, jestli nedokážeme najít dohodu, tak to povede k tomu, že ty extrémní postoje politické porostou a budou možná mimo kontrolu. A jsou v současné poslanecké sněmovně po posledních parlamentních volbách silnější tyto extrémní politické postoje? Je tam teď momentálně větší pravděpodobnost, že by se našly hlasy pro schválení referenda o vystoupení z Unie? Já nevím, jak by to dopadlo v takové hlasování ústavní, ale jisté je, že těch, kteří dnes takovouto otázku zvedají nebo takto mluví, tak je jich více ve sněmovně. To je pravda. Posloucháte 20 minut Radiožurnálu s Lubomírem Zaorálkem. Další z důležitých signálů, které teď Evropa sleduje, je sestavování české vlády. Také jsme na to už narazili. Jak reálný je vstup hnutí SPD do vlády, což pravděpodobně je otázka, která budí největší obavy? No, tak sociální demokracie to není ta, která teď má na tohle zásadní vliv, že, na to, co se odehraje. Ale když jsem včera poslouchal pana Faltýnka v televizi, tak jsem měl pocit, že je to věc, se kterou si docela pohrává. Protože v tom jeho vystoupení to vyznívalo, že jestli někde ty rozhovory dnes postupují nejsnáze a tam, kde jako je nejlepší dohoda, tak jak bylo řečeno panem Faltýkem, tak je to právě komunistická strana a SPD pana Okamury. Takže já jsem si z toho odnesl pocit, že to zbližování těch tří subjektů postupuje a že tam jsou nejlepší výsledky. Říkáte, že nejste ti, kdo do toho v první řadě zasahují, ale také se jednání za sociální demokracii účastníte. Ale ještě předtím, jak podle vás... No, já to říkám proto, protože zrovna v tom stejném vystoupení pan Faltýnek řekl, že ty naše požadavky nebo podmínky jsou směšné. Jo, takže vlastně tím on to, co my jsme řekli, jako podmínky těch jednání odsunul jako něco, o čem se bavit nedá. Jak podle vás do jednání o sestavení vlády zasáhne prezident Miloš Zeman? Četl jste třeba vzkaz v tom, koho si sebou vzal na pódium poté, co byly vyhlášeny výsledky prezidentských voleb, a připomínám, že tam stál Milan Chovanec a Tomio Okamura, šéf hnutí SPD, mimo jiné. Nevím, nedokážu ty vzkazy nějak šifrovat. Já spíš mě zajímá, jak ty varianty, které se objevují, jsou životaschopné a jestli mně připadá dnes, co si dovedu představit jako variantu života. Jde o to, jestli jsme schopni sestavit, a měli bychom se o to snažit, sestavit vládu, která by tady byla, mohla fungovat a měla by nějakou životnost. Určitě by to šlo, kdyby se dohodla strana ODS s hnutím ANO. Držme se variant, které můžete ovlivnit vy, což já se k tomu dostanu, kterou vy teďka naznačujete a o které se zdá, že i pan prezident o ní mluví. O té mně připadá, že příliš životaschopná není. A to teď mluvíme hnutí ANO, sociální demokracie, ano. SPD. Mi připadá velice křehká a nevím, kolik by mohla přežít, moc si to neumím představit. Takže mě, když jde o to, jestli je hlavní úkol v té zemi sestavit vládu, která by držela, tak mně připadá, že tahle varianta, kterou vy naznačujete v té podobě, jak jste řekla, příliš životná není. Ta je opravdu velmi chatrná. Andrej Babiš minulý týden přerušil jednání o vládě se sociální demokracií, a to až do doby vašeho sjezdu. A Milan Chovanec poté prohlásil: Andrej Babiš se zjevně snaží v sociální demokracii budovat pátou kolonu. Kdo je ta pátá kolona v sociální demokracii? To nevím, ono se asi vedou různá jednání, neříkám ani, že o všech vím, ale to není podstatné. Podstatné je to, že říkám, sociální demokracie se nemůže nikomu lísat. Nás by mělo zajímat to, co se v té zemi děje. Máme nějaký program, který bychom se měli snažit prosadit a měli bychom se na tom prostoru snažit říkat, co jsou naše, jaká je naše pozice, co chceme, mluvit o tom, jaké jsou podmínky toho, abychom se o tom dokázali bavit. To znamená, to bychom by měli být srozumitelní. Mně připadá, že to říkáme jasně. Řekli jsme a mnohokrát opakovali, že nemůže být vláda, kterou vede někdo, kdo má na krku trestní stíhání. Zároveň jsme řekli, které jsou ty klíčová témata, která nás zajímají. To jsou pořád, nechceme levnou práci v zemi, což je zajímavé zrovna dneska, když se schválilo na vládě zvýšení výrazného množství imigrantů z Ukrajiny a dalších zemí do České republiky, takže jenom toto téma mě pokládám za velice důležité. A tako otázka důchodců, otázka rodin s dětmi, otázka, tady tyhle věci, které vlastně opakujeme a říkali jsme před volbami, to jsou nosné věci pro to, abychom hledali dohodu. Ale ukazuje se, jak jsem řekl, že naše podmínky jsou zřejmě příliš těžké, tvrdé a v této chvíli se mi nezdá, že by přes ně bylo možné vést nějaké jednání. Já se ale té páté kolony tak snadno nevzdám. Andrej Babiš očividně očekává, že po sjezdu sociální demokracie by mohlo nastoupit pro něj vstřícnější vedení strany, se kterým by se pravděpodobně snáze vyjednávalo. Proto ta jednání přerušil. Kdo takový v sociální demokracii? A připomínám, že svého času jste tak byl vnímán například vy jako někdo, kdo má blíže k Andreji Babišovi, on vás chválil několikrát. No tak vidíte, no, takže takhle se člověk dostane rychle. Ale jako, já si myslím, že to jsou všechno takové zbytečné úvahy. To bude na sjezdu, který bude rozhodovat z toho, co se předloží. Mně připadá, že ty postoje se rysují. Co se týče mě, tak já zrovna žádný takovýto návrh pro sjezd nemám, protože nehodlám kandidovat na ty funkce do vedení strany, ale myslím si, že ti, kteří se o to přihlásili, tak ty představy říkají je jednoznačně. Nevšiml jsem si, že by tam někdo se vykazoval teď takovou to vstřícnost, jako vy říkáte, a nakonec to posoudí ti účastníci toho sjezdu, takže já bych se o to nebál. Já se nejsem jistá, jestli to jsou zbytečné úvahy. To jsou úvahy, které směřují o tom, na jakém to jste, myslím, ne, jsem řekl, že na jakém základě se nebojím o to, že ten výsledek to bude postavena příští vláda. Nicméně, měli by podle vás zájemci o post předsedy sociální demokracie na sjezdu jasně říct ve svém třeba kandidátském projevu, jak budou postupovat při sestavování vlády? Ne, oni by měli se bavit především o tom, jaká je pozice sociální demokracie k tomu, jaké jsou ty podmínky, za kterých, a měli by toto sjezdu slyšet, jaký je zájem třeba taková jednání vůbec vést. Jako to je to, co by se na tom sjezdu mělo řešit. Tam by se neměly řešit detaily. Tam by se měla činit ta zásadní rozhodnutí. Jaká je silná vůle třeba členů v tom, aby sociální demokracie se v takovýchto jednáních angažovala, bavit se o tom, co jsou třeba ty věci, které jsou pro nás nepřekročitelné a čím vlastně vybaví to nové vedení strany. To znamená, tam se vystoupí s nějakými projekty a ten sjezd by měl říci, který podporuje. Ale nemyslím si, že by se tam měli rozebírat detaily nějaké. A co třeba otázka vlády, na které by se podílela sociální demokracie a ve které by byli zastoupeni Andrej Babiš nebo Jaroslav Faltýnek, co by trestně stíhaní politici? Je to detail anebo zásadní otázka, která by se na sjezdu měla vyřešit? Zásadní, a na těch konferencích, které jsem viděl, že probíhaly, to k tomu jsou přijímána usnesení a to podle mě směřuje k tomu, aby se k tomu postavili sjezd. Posloucháte 20 minut Radiožurnálu s Lubomírem Zaorálkem. Za 2 týdny, jak jsme na to narazili, vás čeká stranický sjezd. Co jste říkal tomu, když jste viděl na pódiu po tom vyhlašování výsledku voleb stát Milana Chovance vedle Miloše Zemana? Nevím, tak já vím, že Milan Chovanec také komunikoval poměrně hojně s prezidentem v průběhu toho posledního volebního období, kdy byl ministrem vnitra. Mají úzké vztahy. A takové proměnlivé vztahy, řekněme. To nevím, jestli jsou proměnlivé, ale to, že mají poměrně blízký vztah a že spolu hodně komunikují, to není pro mě novinka. A věděl jste o tom, že tam půjde? Ne, o tom jsem nevěděl, ale nezdálo se mi to být tak zásadní. Ale vás by to, předpokládám, nenapadlo? Ne, nevím, tak jako je pravda, že jsem také komunikoval s Milošem Zemanem, ale nebyl jsem účasten ani v kampani, ani jsem se v tom nějak neangažoval. A co jste si myslel o tom, když jste viděl, že tam stojí s Tomiem Okamurou na tom pódiu? Také to není nic, co by vás nějak zaujalo, nebo vás to zarazilo? No to možná ano, protože skutečně si myslím, že Tomio Okamura svými názory představuje určité riziko pro budoucí směřování této země. Já teď zrovna mám v hlavě, že jsem včera zaregistroval, že měl zase poměrně velmi pofiderní výrok, který se týkal letů, tábora v Letech. A já jsem si uvědomil, jak v Německu se každý rok koná shromáždění v Bundestagu, kde si připomínají holokaust. A samozřejmě Německo, to je speciální věc, že jo? Prostě tohle je součást německého příběhu jako něco, co ani po těch letech nestratilo váhu a význam. A my jsme samozřejmě jako Češi ti, kteří byli obětí, že jo? Toho, co se tady odehrálo ve 20. století. Na druhé straně, pokud se tady stalo něco, co je samozřejmě nesrovnatelné s tím, za co si připomínají Němci, tak bychom neměli předtím strkat hlavu do písku takovým způsobem, jak předvádí pan Okamura. Jenom protože pro Němce to asi má význam, když si připomínají ty věci. Jenom ráda vrátila ještě k Milanu Chovancovi. No. Vnímal jste to, že byl ve volebním štábu Miloše Zemana, jako podporu Miloše Zemana Milanu Chovancovi? On také kandiduje, nebo oznámil, že chce kandidovat na předsedu strany, tak jestli to třeba nebyl signál o nějakém mocenském spojení, podpoře? Ne, a takhle bych to moc nebral úplně moc tak o životy. Já bych spíš si myslím, že pokud jim tak Milan Chovanec podpořil Miloše Zemana v té volbě, on mu dal najevo svou podporu a byl s ním tedy také, řekněme, v době, kdy se dávaly dohromady výsledky, ale já si nemyslím, že by to mělo zase tak zásadní vliv jako ani pro něho, ani... To mi nepřipadá, tak bych to rozebíral. A je to vůbec něco, co by v sociální demokracii, tak jak tam jsou dnes rozděleny síly, Milanu Chovancovi pomohlo? Je podpora Miloše Zemana dnes pozitivní kartou ve volbě? Já to teď nedokážu odhadnout, ale samozřejmě tak Miloš Zeman dnes má za sebou životní výsledek a něco, co je vlastně v něčem jakoby tak pečetí jeho politickou dráhu. To je určitě něco, co nějak působí, takže to bych nechtěl vůbec zmenšovat. Na druhé straně, navzdory tomu si pořád myslím, že sociální demokracie se musí rozhodovat sama na tom sjezdu a bude to její rozhodnutí. A jakkoliv jsem řekl na začátku, že s respektem vyslechne Miloše Zemana, třeba jeho doporučení a variantu, kterou třeba on bude prosazovat, ale pak se bude muset rozhodnout sama. A myslím si, že to je to základní a to platí i, jak jste se ptala, na tu podporu pro někoho. Ale já si zase myslím, že takhle ani Miloš Zeman jednoduše nefunguje. Jakože by tam přicházel s takovou podporou. Já si myslím, že řekne svůj postoj, vyjádří se k tomu, protože my jsme dneska v poměrně dost mizerné situaci, ty volby byly pro nás fiaskem a já jsem z toho vyvodil odpovědnost. Bude to komentovat a z pozice někoho, kdo naopak zažil životní triumf. A myslím si, že třeba to velmi s respektem vyslechnout a vzít to vážně, ale pak se budeme rozhodovat sami. ČSSD je v mizerné situaci, sám jste to před chvilkou řekl. Co na tom sjezdu se musí stát, aby se mohla z téhle mizerné situace odrazit nahoru? To bude první krok. Jako to, že je mizerná situace po volbách, to je jedna věc, ale to neznamená, že v ní můžeme zase nadlouho setrvat, protože myslím si, že je třeba to překonat. A ten sjezd je první krok k tomu. Budete třeba vy podporovat osobně nějakého z kandidátů na předsedu? No, předpokládám, že ano, já jsem účastníkem sjezdu a taky si budu muset rozhodnout. Myslela jsem veřejně, ano. Jestli budete přesvědčovat, řekněme třeba, jestli se přidáte veřejně na stranu někoho z kandidátů. Já vím, já se domnívám, že to musíme se o tom bavit spíš spolu ve straně, uvnitř a nemyslím si, že je to třeba přes média vzkazovat členům. Já se dám přednost tomu se s nimi bavit přímo. A ještě poslední otázku, která s tím tedy nesouvisí, ale sociální demokracie ve volbách pravděpodobně přišla o poměrně velké procento hlasů díky kauze lithia. Andrej Babiš po dnešní jednání vlády řekl, že to memorandum o těžbě lithia považuje za neplatné. Co si o tom myslíte? Jak jste to dnes četl, když jste to viděl? No, takže pan minister průmyslu Hüner, o kterém se říká, že odborník, celkem rychle poznal, že ta bublina, která tady zbytečně, no a nebyla zbytečná, která někomu velmi pomohla před těmi volbami, že ji třeba propíchnout, protože je to celé nesmyslné, ta řeč o tom údajném rozkradání národního bohatství, jenomže to by znamenalo přiznání toho, že se tady někdo rozehrál před volbami úplně zbytečnou hru, která byla dobrá jenom právě na to, aby se získávali body před volbami. No a proto dnes musel pan Babiš to rozhodnutí pana Hünera zrušit a říct si ne, že to bylo vážné, protože by to byla politická blamáž dnes přiznat, že v kauze lithium o nic nešlo. Takže to je celé, co se nám odehrálo před očima. A jsem zvědavý, jak dlouho ještě se ta kauza bude takto, jestli se najde nějaký způsob, jak ji zprovodit ze světa, protože pokud se nebude postupovat podle zákona, tak to všechno může pouze přinést velké škody České republice. Jako, to znamená změny, pokud k ním nějakým by mělo dramatickým dojít, tak to může být něco, za co může Česká republika těžce zaplatit. Takže místo těch kachen o tom, že se tady rozkrádá národní bohatství, tak bude se třeba vrátit k nějakému racionálnímu postoji. A jenom upozorňuji na jednu věc, jestli na to je čas. Jako to, jestli lithium představuje bohatství, to ještě dneska ani nelze říci, protože stále není hotová ta studie, která by odpověděla na otázku, jestli se to vůbec dá těžit, jestli v tom je nějaká hodnota a ani nevím, jaký bude další vývoj, jestli to bude využitelné. To všechno je otevřené. Před volbama se to všechno zjednodušilo. Děkuji. Takových bylo dnešních 20 minut Radiožurnálu se šéfem zahraničního výboru Poslanecké sněmovny, místopředsedou sociální demokracie Lubomírem Zaorálkem. Děkuji za pozvání. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová.